Ahoj, ahoj, tady vás všechny vítám u dalšího nového videa a samozřejmě to určitě všichni znáte, je to Spore. Vlastně tvoříte nebo budete tvořit vlastně příšerku nebo příšerky, to záleží na vás, když se vám nebude ta příšerka líbit, tak si ji zpracujete nějak trošku jinak. Vlastně začíná to takhle, že vidíte tuhle barevnou galaxii, tady máte pár těch takových teček, to jsou malé planetky, které vlastně si budete moct vybrat, kde vlastně budete začínat, které bude vaše první území. Tak já si vezmu třeba to modré, já vám zatím ukážu, které tady jsou. Jak vidíte vlastně na té tečce druhé, já vám ji hnedka ukážu, tady tu. Tak tu už mám rozehraný, já jsem to zkoušel. Takže vlastně pomalinku od začátku začínáme, takže začínáme buněčná fáze, znamená to, že vy jste vlastně jako taková malá buňka a začínáte se prostě měnit na dospělého a dostanete se vlastně až na vesmírnou fázi. Takže začínáme pomalinku, jak vidíte tu buňku, nejlepší, abych doporučoval pro vás, je masožravec. Kdo neví, co je biložravec? Biložravec je to, že jou vlastně jenom ovoce, zeleninu a tak dále. A co bych vám k tomu řekl, ten masožravec je nejlepší ohledně toho, že až se vyvíjete vlastně, až budete chytřejší, tak budete sbírat vlastně takový kosti, to je DNA ohledně vlastně svých nějakých nálezů, které budete potom používat na tu vaši příšerku. Co bych vám vlastně řekl, budete se vylepšovat a vlastně z toho masožravce budete mít těch stop, co naleznete z těch kostí víc. A kdybyste měli toho biložravce, tak tam můžete mít třeba ne, například nohy, můžete tam mít jenom 10 a z masožravců můžete mít třeba 30 noh. Takže lepší je masožravec, ale záleží vlastně pro vás, co si vlastně vyberete. Takže začínáme masožravcem. Tady si můžete nastavit vlastně žádný motiv. Tady si normálně napíšete s jméno vlastně ty příšerky, jak se bude jmenovat ta příšerka. Já si nic nechci zatím, dáme jednoduchou. Já si tam nechám šavla, nebo dáte tu kostku a vám to vlastně samo napíše, jak se ta příšerka bude jmenovat. Nebo si to přepíšete, vymažete to celý a napište si tam, co chcete vy. Já si tady dám třeba Tibustina, dáme play a pomalinku začínáme. Tohle je vlastně takový vajíčko, myslím. A ne, to je slunko, že je slunko neboli planeta nějaká a my do ní spadneme. Jo, takže to je vlastně takový meteor, který spadne na tu naši planetku. Teď spadneme do takové vody, kde vlastně máme takovou malinkou buňku, jak když mývají ropuchy, prostě takový malinké vajíčko a pomalinku se začneme vyvíjet. Tak můžete to ovládat normálně ASD nebo vlastně klikání myší, to už záleží na vás, co bude vlastně pro vás nejlepší. Tak pomalinku už začínáme, vítejte v přílohovém jezírku. Takže tady až se vám to celý doplní, to znamená, že se budete vyvíjet dál. Tak my teda začneme. Jo. Tohle červený je vlastně pro vás, pro ty masožravce. Můžete jíst i vlastně ty rybičky tady. To mi záleží na vás, jestli je budete jíst nebo ne. Jo, já už jsem ho kousl, ale čím vlastně budete jíst, tím vyrostete, budete větší. A jak vidíte, jsme se zvětšili teďka. Takže na jednu ránu teďka sníme tady tu potvůrku malou. Tu zelenou, to je vlastně pro toho bíložravce, jo. To je ta zelenina. Tak teď se nám ukáže naše příšerka. No vlastně naše to není. Tady ta obluda, ta větší, ona je usnědla. Ohledně toho, že nám vlastně že nám ukázali ohledně ty hry, jak je vlastně ten tutoriál, že jsme získali zbraň, útočnou zbraň. Jo, takže jdem plavat.
trošku se zvětšíme a máme dát, zavolejte partnera. My jsme ho zavolali, to znamená, že my se teď budeme vylepšovat. Já jsem mu, jo, tady je. Já jsem mu teď ztratil, takže musíme jít za tou bublinou. Už jsme tady. Tak, oni půjdou dál se jako k sobě a vylíhne se vlastně jako nová příšerka, takže hrajete zase jako za tu malinkou příšerku. Takže tady si můžete vybrat, co chcete, ale my máme strašně málo peněz, jo. To je rozpočet peněz, takže co můžeme, takže útok a ničení, jo. A my můžeme si to dát třeba takhle. Dopředu, tu příšerku si můžete posouvat, jak chcete. To už taky záleží na vás, jak budou ty oči. Tu příšerku si můžete i zvětšit, zmenšit. Jo, trošku zmenšíme. Tak, to bude asi lepší. Já si ho trošku opravím, tu příšerku. Kdybyste neměli kamerou jak posouvat, tak normálně kliknutím myši. Tak, budeme sem, já ty oči asi dám takhle. Biložravec, živí se i zelenými pupiny rostlin. To je taky dobrý, teď už můžete vlastně i tu trávu. A dáme tady nějaký to... ty bodáky, takže to dáme nějak tak přibližně. A už víc nemůžem, takže dáme uložit a odejít. Já nevím, popis. Masožravec. Tak masožravec. Dáme OK. Takže se nám to vyvíjí a teď se koukejte, že můžeme jíst a i to bílý. Jo, kdybyste nebyli. Je, já jsem si nevzal vlastně to, tu pusu, abych mohl jíst vlastně to maso svoje. Takže se vracíme zpátky. Takže tady to já nechci, já si vezmu zpátky tu hubu. Tak, to by mohlo být dobrý už. No, biložravec. Nechci být, co by masožravec. A co bych vám ještě doporučoval, pozbírat si tady vlastně to DNA, jo. A jak to se sbíráme, buď zabíjení vlastně těch příšerek tady. Jo, zabíjení těch příšerek, jednou zabijeme ještě. Ona bude trošku rychlejší, si myslím. Tak, ještě jsme ho napichli. Tak a máme ho. Tak trošku získáme masička. Tak to sněz, dělej. Tak, už jsme se zvětšili. To už pro nás je malinký. Ale to my nechcem, já vám chci ukázat, jak vlastně najdeme ty naše vlastně vylepšování. Mě pronásleduje. Si myslím, že mě za chvilku zabije, protože jsme docela dost pomalí. Musíme najít prostě takové bubliny veliký, nebo kamínky. No když nám někdo ublíží, tak stačí, ale máme malinký život, stačí, když vlastně půjdete k tomu jídlu vašemu a najíte se. A vy vlastně dostanete zpátky ten život, jo. Se rychle otočím, jak mě ublíží, no stejně mě ublížili, tak je to úplně jedno. Tu velkou rybu, co vidíte, tak je myslím, že teď nad váma, jo, a je už. No vadí, tak ho zabijem. Nebo vlastně stačí, když zabijete nějakou příšerku, co má vlastně nějaký ty speciální zbraně, to bude taky úplně stačit, jo. Já vám třeba ukážu, pokusíme se zabít, já nevím, nějakou rybu, která má třeba rychlost, třeba tady například, už vidím jednu, tak ho zkusím zabít. Já jsem upíchl, ona nám docela utíká, a byla taky veliká ryba, tak ho zkusíme zabít, pokud teda.
Tak jsme ho zabili, já si musím doplnit život. Na pravém straně, na pravé straně vlastně v rožku vidíte, kolik máme životu. Já si myslím, že ta potvora mě zabije. Radši pryč, pojíme. Já se otočím. No, tak nic. Sice jsme úplně stejně velký jak ta ryba, ale ona má prostě větší ty bodliny, takže je to na hovno. Bych vám řekl upřímně. Zkusíme zabít tady tuhle příšeru. Pokud mě nezabije tam ta, tady do mě píchá. Tak mě teda zabili, jak vidíte. Jsem mrtvej, ale nic se neděje. To se vytvoříme znova. No, pokusíme se zabít tady tuhle. Vidíte, že mám vlastně na zadku... Jo, ten se mi ublížil, už po druhé. Možná získáme, když ho zabiju. Ne, dělej, plavej. Musíme se k ním vrátit. To je ještě jedna rána a měla by být za chvilku mrtvá. Tak a vidíte, získali jsme vlastně ten ocas takový. Je to rychlost, takže budeme rychlejší. Tak to si rovnou vezmeme. Tak. No tak pojď. Tak se pomilujou. Jak jsem říkal, je to pro děti, aspoň ale trošku starší, aby zjistili, co... Vlastně a to tam ukazují, že se tam milujou trošku. Jo, to co lidi už jsou třeba trošku naznačit, co to je páření, milování a takhle dále. Tak já si vezmu tady toto. Vypadá to zvláštně, ale vezmeme si to tak. Víc peněz nemáme, ale bude to dvakrát rychlejší než vlastně ten malinký ocásek. Jo, tak jdem. Musíme najít něco. Nebo tady je ta druhá ryba. Jsem se zvětšil. Tady je další, dívejte se na to. Tak, tady jsme nic nezískali. Zkusíme najít jinou rybičku. Vlastně musíme se aj zvětšovat, jo, tak aby... Aby jsme něco našli vlastně, jo, tak... Dívejte se, ona mi to všechno sežrala. Já si tu rybu zabiju a ona mi to sežere, to není možný. Tak to vem. Se najez. Tak, trošku jsme se zvětšili. Pomalu to dole zelený, jak vidíte. To je vlastně... A, dívejte se na to, jsme našli druhou rybu. Hnedka zabijem. Pokusíme se ho teda zabít. A ona dává to fialový jed, jo. Tak, ještě jednu ránu a mohla by být mrtvá, pokud neumřeme teda my, pokud nás nezabijou. Tak ještě jednu. Tak a vidíte, dostali jsme další vlastně. Tady to příšerko hned zabijem. Jo, to zelený znamená vlastně, že se vyvíjíte pomalinku, jo. Nevím, co to bylo, asi jsme něco našli. Tak, teď zase narostem, na chvíli. Pokud to on zebere, že nějak hrát nechce, plavu k tomu a on furt nic až teď. Tak, teď jsme zase vyrostli, takže jsme o něco větší. Jo, jak vidíte, další plachetnice. Jaj, dělej, než nám uteče. Tak. Máme další věc, tady máme. Zkusíme zabít tu druhou potvoru tady. Jo, takže když ho zabijeme, získáme další. Ohledně toho, co má na tom rypáku, nebo na obličeji. Ono vás to vycucne, jo, tak.
ne. Padá to, že bychom jí dali na prdel. Tak, já si myslím, že ještě jednu nebo dvě rany a mohla by být KO. Tak, dívím se, že jsme... Jo, vidíte ten kamen. To rozpulíme a máme to. Jo, získali jsme další zbraň. Tak, to sníme. Tady tu rybu myslím, že jsme normálně zabili už. Takže to nepotřebujeme. Dívejte se na tu obrovskou další rybu tady. Ale tam nám se ukáže, až budeme trošku větší i my. Já se podívám, kolik nám ještě chybí vlastně těch buněk, jo, co jsme našli, nebo spíš ty doplňky na tu příšerku. Tak se mrkneme. Rovnou se ji můžeme vylepšit, se podíváme. Tak nám chybí ještě dvě poslední, jo. Takže plivání jedu, to nepotřebujeme. Rychlost otočení, rychlost něčeho. Já nevím, co bychom mohli dát pryč. Nevím, další bodáky. Nebo nevím. Asi bodáky bych si dal. Jestli si to mám dát takhle dozadu, aby mi neublížili zezadu. Abych se nemusel aspoň otáčet. Tak se jdem podívat dál. Když tak zkusíme něco sníst, ještě máme času do toho vývinu, než se vyvinem vlastně. Že tady už asi ryba zatím nebude žádná. Jo, takže bobliny normálně takhle rozplasknem. Tak. My jsme měli za chvilku vyrůst. Tady tu rybičku sníme taky. Tak, trošku jsme vyrostli. Tak jsme ho trofili i my teď. Ne, zase jsem mrtvej, pane bože. No, nedá se nic dělat, prostě jsem umřel. Takže asi počkáme, zkusíme něco najít. Tyjo, dívejte se na to, viděli jste to, jak ta ryba hnedka rychle vlastně odplula. Mě zajímalo, co nám vlastně ještě chybí. Jestli mám ještě jíst, nebo nemám. Dívejte se, tuhle rybu jsme tady vůbec neměli. To musíme zkusit zabít. Tak, rychle se jenom otáčet. Furt jenom a bodaduju a otáčet se. Doufám, že čím větší vlastně ryba, tím taky pomalejší, jo. Takže u ní jsme nic nezískali, tak plujeme dál. Jo, mě ublížila taky. Takže se trošku najíme, pojď jen to. Tady vypadá, že to je docela dost silný proud, že mi to nechce pustit. Tak, už mě to pustilo. Tak se potřebujeme najest. Takže se podívám, tady je už rovnou červený. Nevím. To je maso asi nějaký. Vlastně to tam máme i ukázaný, že nám chybí na vrchu na levé straně ještě vlastně dvě součástky, nebo součástky ale toho vylepšení. Vidím asi, že tam nenajdeme, takže se trošku zvětšíme. Tak konečně máme druhou a už jenom přežravec. Takže to padá na nás, než jsme přežravec. Jak jsem vám říkal, teď jak se vyvíjete, nebo spíš budete vlastně... Tak a máme poslední, když zabijeme tohle chlapíka. Tuhle rybu, dávajte si bacha, oni pouštějí blesky. Jo, takže ho máme. Tak... Já jsem mluvil, někdo volal. Tak
Takže už bychom to mohli mít všechno. Tak se podíváme, co by mohlo být tady dál. Tak a teď nás zbývá vlastně, když už máme všechny ty úkoly, co jsme měli pozbírat těch 7 ohledně vlastně ty příšerky, aby jsme se vylepšili to DNA, tak stačí nám vlastně už jenom pozavíjet ty příšerky nějaký, aby jsme se mohli najest. Jak se najíme už, tak vyrosteme a tím pádem bychom měli pokračovat vlastně dál. Víte, to byla příšerka. Ježišmarja. No. Radši sníme tohle malou potvoru, tohle taky. Mě to ukazuje, že mám dát partnerství. Ona mě sežrala, no tak je. Je to větší příšera než já, tak zkusíme na to partnerství, tam zajdem. Šlo by to trošku rychlejší vlastně tu vlnu, ten balans trošku rychlejší. No jo, bych potvorky jedny malý. Jo, tady si můžeme vybrat teda, co chcem být, ale nám pryč. Já dám normálně, že budu přežravej. Příliš drahé, aha. No. Elektrický šok. Co bychom si mohli ještě dát? No, budeme to tam muset nechat. Já se podívám, co je ještě rychlejší. 15? To stojí kolik? No, rychlost je to docela dost, ale... Je to docela dost drahý. No, můžeme... A rychlost, dívejte se na to. To můžeme dát. Aspoň to, no. Tak to nám stačí. Tak nech se vyvíjí teďka už. Tak a teď už budeme trošku rychlejší. A je to sníme. Tady druhou rybičku. No snězu. To si děláš srandu, že ona ti utíká. Jo, tady druhá vlna. Můžeme, to už sežerem na jednu ránu. Tak. To bude trošku jako rychlejší, no. Dívejte, snědl jsem dvě za nás. Jo, teď se pomalu vyvíjíme normálně do vyšší inteligence. Ještě jsou tady větší než já ryby a myslím si, že budou furt větší. A jak vidíte, vlastně stín ty ryby, ta je obrovská. Jo, rychle pryč, nebo nás to sežere. A jsme zase mrtví. Ach Ježíš Maria, kolikrát nás to zabije. Nedá se nic dělat, no. Musíme hledat menší rybky. Samice je větší než my. Se to tam zaseklo, teď to nějak nejde. Tak. Jsme vyrostli ještě víc. Jak jste viděli, ta se jinak rozutekla, rozplavala. Nějaká škeble, muž, nebo co to je. Tak. Tady máme další masíčko. Teď jsme trošku vyrostli zase. Už jsem myslel, že ho jako nechytne. No tak tady je druhý maso. Máme tady hnedka na vrchu další červený. Tak, vidíte jak jsme vyrostli. Ježišmarja. Rychle se najez, jinak nás to sežere. Na tuhle rybičku já kašlu. Zkusíme najít jinou. Zkusíme ho zabít takhle, zezadu. Znovu spíš z boku, ne zezadu. Já ho zkusím chytnout, ale tu asi nechytnem.
No, vypadá to, že ne, tak zabiju tady tuto. Noho! Já zabiju rybičku a ona zabije mě, takže tam má dvakrát ještě tolik jídla. Dívejte se. To je hrozný, to je tak rychlý. No, od ty ryby jdem pryč, protože má všude žádla jedny. Tak, tady toto, tohle moc není rychlý, takže se najíme. Nejlepší bude sežrat ty modry. Tak, už bychom za chvilku měli být na konci, takže myslím si, že sníme poslední maso. Pokud nás nezabije tady tahle potvora jedna. Rychlá. A viděl jsem mu tady. Takže ještě jedno. A teď už nám to vlastně ukáže, že se nám zvětšil mozek, že už máme lepší inteligenci, že už trošku přemýšlíme. Blahopřejeme jste na cestě k vnímání, jo. Takže dáme tady OK. Pokud jste o proplouvání kalem, jste nejlepším v cestě jezírku, až budete připraveni vykročit na otevřenou zem, klikněte na tlačítko vyvinout se. Takže vymění si nohy a vyražte na souš. Na soutěž ne, na souš. Takže historie. Masožravec. Takže jsme se pomalu takhle vyvinuli, jak vidíte, párkrát jsme umřeli. Děkuji, že jste sledovali tohle video. Děkuji předem za hodnocení, palce, komentáře a mějte se pěkně a příště u dalšího videa.